Dobrý den, v dnešním videu vám ukážu, jak pěstovat jiřiny anebo jiřinky. V podstatě můžete je pěstovat dvěmi způsoby. Ten nejběžnější je ten, že zakoupíte v obchodě hlízy a ty pak na jaře vysadíte. Jsou to vesměs plnokvěté odrůdy. Plnokvětých odrůd je spousta. Jsou krásné, ale bohužel nejsou moc vhodné pro hmyz, protože ten se nedostane ke středu květu, k nektaru, který je uložen uvnitř. Potom ten druhý způsob pěstování jiřin je ze semínek a teď buď z vlastních, anebo tady mám semínka jiřinek proměnlivých a tyto pak můžete vysét na jaře. Zní to komplikovaně a zdlouhavě, tak to ale vůbec není. Semínka klíčí rychle a spolehlivě. Pak větší semenáče na jaře vysadíte na záhon, přes léto vám krásně vykvetou a dokonce vytvoří i hlízy, které si pak můžete uchovat na další rok. Nebo můžete je vyhodit do komposteru, jako já. Uskladnit si jenom semínka a nestarat se se skladováním hlíz. Teď vám ukážu, jak se semínka jiřin nebo jiřinek v mém případě vysévají. Semínka jiřinek nebo jiřin, podle toho, co máte, vyséváme do sadbovačů vždy 2 semínka do každé buňky do substrátu na výsev a množení, který si zakoupíme v zahradnictví. Sadbovač potom překryjeme igelitovým sáčkem, abychom zachovali potřebnou vlhkost ke klíčení semínek. Teď dalším krokem je přisypat semínka substrátem, zakryt je. Pak hlínu jemně přitlačit a zalít rozprašovačem. Zakryt igelitovým sáčkem a dát někde na teplé místo do teploty 20 stupňů. Takže pokud již uvažujete, že byste příští rok pěstovali jiřiny, proč to neskusit pěstovat ze semínek? Zaplníte prázdná místa na záhoně a uděláte sobě a hmyzu velkou radost. Pokud se vám video líbilo, dejte mi like, podepište se na můj kanál a všechny vaše dotazy ohledně jiřinek vám ráda zodpovím. Pište mi to do komentářů. Děkuji a nashledanou u dalšího videa.